O gajo come por ano, o gajo não é mau pé. Agora aí. To je ti fakt asi špatně, co? Jsi i báč? Ty, tak se jí vyblejt do koše, já to natočím a... Jsi vyblejou na kameru. Zažili jsme Honzovo už třetí blití dneska. Už třetí blití, Honzo. Honzo. Fakt, a jo, vlastně třetí dvě už byly v lese tady, jo. Takže my jsme tady uvařili obídek a Honza ani... On to byl blejt zrovna. A prý si nechci dát rum. Honza byl obídek. Honzo, Honzo, jak si cítíš? Je zdravý. A ty je dobrý. Trošku pálí, jsi. Ale je fakt dobrý. Já vypili jsme už nějak moc. Já nechcu. Já nepiju. Rum rozhodně ne. Jak Andra vychutnává. Rumová víla. Ale je fakt dobrý. Jsem rumová víla. A toho mám litr. No tak momentálně jsme dorazili prostě do Losa. Po žluté. Abych ti ukázal mapu. Jednou jsme zabloudili, pak jsme čekali, že se Honza vyblije. Pak jsme zabloudili. Pak jsme se zabloudili a pak se Honza zase vyblil. Takže... já myslím, že je docela úspěšná akce zatím. Honze, řekni, co jsi včera pil, aby sfaroval ostatní, které to napadne. Sračku žlutou. A jak se to jmenoval? Nikolás. A bylo to ve slevě. Jo, za 65 korun. Jo, nekup si za 65 korun blití. Ale už jsme zatím tak 7 km. To je hrozně levný. Už jsme zatím 7 km, Honza už 3x byli prostě. Tak to vychází každý 2 kiláky jedno blití, Honzo. Vyčerpání prostě. Ne. Pak jsem se podíval, co tam zase, dneska jsem byl ještě. Co tam máš za SMSku? Nikdo tě jebe? Ty pak nepsala ti třeba Terka? Jo, Terka, jak se jmenuje? Havránková, že jo? Terka Havránková, prej, tak to bude chlapeček. Co bylo? To ty Honzy to bylo, on ti to poví. Malej Honza bude. Co udělal malý Honzu? Malý Honzu Havránková. A já ji v tom videu označím. Takže Terko, až budeš koukat? No, řekni nějaký vzkaz, že jo? Honza ti řekne. Honza, zamávej. Budoucí manžel. Honza mává terce. Já to nechápu, ale... Tak ať ho udržíš. Moje pivo tam takový samotný. Se zlý. Dobrý. Kde jsme teďka vůbec, jak se to jmenuje? Jsme v občerstvení. Ty jsi nějaký chytrý, hele, ty dlouhovlasej. To je chtářka, bude mít 100 let? Já už vím, jaký styl mě to připomíná. Ten, co máš na krku, takhle chodil. Hmm? No je. To je pízák, že? Pízák. To je bohu byl pízák? No jasně, měl dlouhý vlasy a nepracoval. A jo, když vytvořil ten svět, že jo? Se rubní makal. Tak. A dal jsem tam ujetu, takže už si musím něco vzít. Čtyři je janovičko, a to je nějaký místečko. Kilometr odsaď a 51 metrů dolů. No, on to ukazuje vejšku, ty vole. Znamená, že to dělá 48 metrů vejš. To je ono. Tak jdem. Mobil tam jde.
Jo, to tam nevím. Jo, ukáž, jakou mám kešku. Jakou? Co to je? Víš, co to je za, co to je za cipiny? Čím? Fada. Ty máme, paštika. Před mi to šlo. Ne. Není, to je hustý, že jo? Není to, ale jíst. Tak to pak vystříkám, ty máte. Hrdo? No. Vypadá, když máš nějakou chuchulku na hlavě. I Volgin? Jo, tak já ti pojď se kouknout na mapu, já ti ukážu, jako tady přesně kam jsme se dostali, jo. Kde to jsme dělali. Takže jo, my jsme na od posledního záběru jsme ušli 2 kilometry. A tam byl rum, že jo? Na pivo. Tady byl rum. A to jsme ušli další kilometr. A kde Honza blil? Honza byl... Všude. Honza byl to, jako ve Honza skutči, byl tady, tady, tady. Ve skutči a pak dvakrát taky tady na tý žlutý někde v lese, no. Bukovině. A od té doby jsem zral pivo, tak už je to OK. Zatím. Co bude ještě přijde? Ale prd přijde. No přijde, tady určitě přijde, hlavně večer. Přijde možná pak po té zelený, no ale... Dobrý kačer. Vole, jdi do prdele, to pak vyštříkne. To prokousni a ti to stříkne do pusy. Tak tady to prokousni. Jsi špinavý, že jo? Není to špinavý. Ty jsi špinavý. Jsem to měl v Ešusu. Prokousni to. Kousni do toho, kousni do toho. Já ti to, mám to prokousnout? A dáš mi pak ochutnat. No teď to ochutnáš tím, že to prokousneš. Ale koukej, koukej, koukej. Hovna. Ty vole, nevím, já jsem to všecko. Nahráváš to nebo fotíš? Jo, nahrávám. Co jsi sebrat nožičku? No, nebyl to špatný nápad, ty sandály, no. No, teď se hodí, víš. Fou, jakým hnusu. Protože to je rozvířený. A ono to teče, koukej. Když jsem říkal, že to teče. Hmm. A kde to tamhle přitíká? Ze zhora asi trošičku? Hmm. To je trošku teče zvrchu a tam dole to je akorát pod tím pískem už, že? Takže už to jako není. Hmm. Tak to je krásně čistá voda, když to teče, že? No, když není stojatá. Jo, to jo. A není vůbec zkažená nic? To bychom mohli uvařit klidně jídlo, no tady. Když to převaříš, tak nabereš, uvaříš tam, můžeš dát polívku, v pohodě. A věřte tomu, že bude na tom mnohem líp než ta, kterou máme v pece, ale. To možná jo, no. Fakt, že jo. Takže jsme tady pod nějakým převisem, který je úplně luxusní. Nahráváš to? Jo. Já jsem pod převisem, tady jsme našli halu zátky a... Bůh to chtěl. Bůh to chtěl, jo, tak a začal nám mrtě chcát, takže jsme rádi, že tady žijeme. Máme ohýně. Jsme rádi, že máme Boha, takhle, když to řekl. Žijeme si nohy, pohodička. Já to vypípám, že jo. Továk je prase, bouřka, blesky. Chčí je. Jarda je úplně na kraji. No tož blesk nějaké, jestli bleskne, nechce je vidět. To nebude. Asi vidět. Nebo tady ty listy, kluk, jak se lesknou a jak se budou mlátit, bude to vidět tamhle? Ne. Vůbec nic tam není vidět, mý. To má proč. Vydlabali lidi? A. Nevědí. Příroda. Jezevci. Takže je 3 metrové jezevec, vole. Bylo tam, nevím, ty kundo. A jde s tím trojeme. Počkej tady pořádně, můžeme prohlídnout. Ty to tam jde před to. Jo. Jako chci to, ty svítíš, jak chceš. A jo. To jako natáčíš, jo. Hustý. To tady paráda. Taková jeskyň. Mhm. Jo. Tamhle ten se tady vždycky znají, že jo. Tamhle je taky něco. Pentagram. Kde je pentagram? A jo. A tam nějaký čertíce nakreslený. A jako pentagram, pentagram je pozitivní znak. Pentagram byl dinosaura člověk. Erdo. Co? Dinosaura člověk. Vidíš, jak dinosaur žere člověka. Dávný starověký kresby. No to jo, no. Huta, ham tu, tam ta. Tohle je batohy. Vles tam. Ty jo, hele, koukejte, jaká tady krásná ta. Skulínka. Liana, víš nějaká? Ne. Pavučina, no. Je tam viděna, bude na tom vidět na tom videu. Jo, bylo by vidět, kdybych tento pořádně mohl zaostřit. Ty točíš video? Jo. Tak vlastně ještě tam dozadu. To prolez, to se lidi se buď ten akční. Ty jo, mohli byste mít, proč to? Co? Proč to? Že budeš ostřit, jo? No, já se zaostřím.
No, tam tak to to? Wow, ale fakt pěkná, fakt je pěkná. To byly nějaký zvířátka, vole. No, no. No, opiš to, když tak ty čísto. Já to jsem běhá, vole, nějaký zmrdí malý. Běhá, no. To jsou ty jezevce. A jo, ty vole, ve spodě. A dolů? Prosím, dolů. Stane. Tam je to tady světlo, vole, čím je to? Ještě dolů, prosím, děkuž. A čím je ti stopy, ty vole, to je fakt jezevec, vole. Co nic není? Čím je to? Tam něco vůbec, jo, pokračuj to tady dál. Já tam vylezu sám, bez tlačení. Ty jsi lemra, vole, ty píte hrozně dlouho trvá. To se spátně už, jo. Píte, tak pěkný. Jo, ty vole. Ty kundo, to je paráda. A ty tam bude dolů, ty vole. Co tam je? No. Baton to asi nevyrazeš, ty vole. Ukázaný na nějaký písmeno dá. Já myslím, že jo. Ne, on to jenom říkala. Tak co, Honzo? Jo, jo. To je dobrá odpověď, dáme dál. Aha, hlavna. Čekáme, až přestane pršet, už asi tak hodinu. Jarda si dal bišok. Aby se naprudil. Já jsem si Bišok. Tak jak se to jmenuje? Big Shock. Big Shock, tak si dal Big Shock. Aby měl pořádný šoky. A začal nás natáčet. A kdybyste viděli, jak v noci sténal, když spal. To chtělo natočit. No, protože jste všichni byli pode mnou, že jo? Ne, prostě jsme šli někdy takový pěkný tým. Roklinky a začal chcát, že jo? Prostě. Na hovno. A on to si chce srát strašně nejít, co má dělat. To a schovali jsme se pod převis, kde nás pršelo. Úplně takhle tam nahoru, ty to tam lezli, že? Škoda, a Andra se tam strašně ustrál. Natoč to tam, tam jsme vylezli, natoč to. Točte a škoda, že to jsme viděli, to jsme viděli, jak tady lezli. Vylezli nahoru a začalo chcát, tak jsme se schovali pod převis, a on si usral hrozně. Takže to vystrnadilo ostatní hochy. A všechny zajímá, jak jsi usral. No tak docela to bylo zajímavý, kdyby jsi tam byl, tak by tě taky zajímalo. No. A už to bychom neprší, ne? No, přestává trošku, ne? O, jako furt trošku prší. No, jak to asi, že furt trošku prší, ale... Já spíš ze strumu jenom. Ty bude tam do dálky, víš? No, to lepne. Jako je to vidět i na, na tom foťáku, že byl prší. A to bylo fakt hukat, ty vole! Já myslím, že a kde se to vzalo? To bylo prostě nějaký žel. Říkáš, že tam natéká, jo? No to zezera ten vodopád, vodopádek. Hej, jdem vole, jdem, za chvilku to začet jít k nám. No, to jde nezačet jít sem. Jo, pak to zrychlíš, víš co? Proč se přitýká voda, no? Tak takhle se nám tady zaplavujou naše kanálky, které má budeme chodit každou chvíli. Tak asi jdem dál, ne? Co, Saru, udělám si průtok mezi rohama. Průtok? Tak jaká ta voda, slyšiš? Pak teď se rychle. Už, už teče. No, to probrodíme. Už teče. Jak malý mě si ty vole. No jasně. Hej, a tam jsme přišli. Takovej prout. Co? Projdeme se tam někde. Já bych neřekl, ale zkuste to. Tak běž. Běž. No a počkáme. Počkáme, jdem. Jo, dívej, jak v tom jde, to bych chtěl možná jít botek. Kdybych nešel teď botek, kdybych byl potřený. V mých, jo. Já si teda boty sundám a jdu. Kam to vede, dobrý? To bude prdel, ty vole, to bude zadívej. Já zvizel. Z zatáčku. Já to půjdu, ne? Budeš se nahrávat, ne? Já fotím, že jo, fotím. Teď spíš, já tam fotím nechtěl, vole. Kurva, jak tohoto chceš vylít do píči? Tady potom klacku, no. Hrda točí! Až tam spadnete, že jo? Já se na to dostala, zvednou jsem se na to. A protože lezete hrozně za sebou, že jo? Já
Že to není zase takový problém. Co? Že to není zase takový problém. Ale já nevím co, tak mi to nevím. Je to v pohodě. Čau. Ondo, lezo! Ticho tady lezu. Já no. Ondo, prosím. Já už tam lezu, hoď to. Ale já teď, vole. Tam máme boty. Tam je prší, tam je prší. Ježíši. Proč se leze s igelickou? Protože Honda se nebyl schopný dát boty do batoru. Aha. Vem to, vem to. Vem to, vem to. Hopni to, hopni to. Alej. Přes igeličkou tady, vole. Chlapci, chlapci, vy to vedete. Ty vole. A čekal jsem, že to bude těžší teda. Jdeš na to, jako ty na to přijdeš jak na to, že jo? Kurva, teče mi to na kolínko. Taky jsem se ustřík. Ale je to smrdí, ty vole. Už to bude. Jsme to křupná, ty vole. To je ale bůže, víš? Žižo. Já už jdu jenom bot, já už jdu tam. Vylezl poslední. Taková prdel tady prostě. Tam je nějaký jezere, nebo co to je? Zemědělské. No, co tam je? Družstvo, ne? Družstvo. Jo, družstvo. Ani asfalt tady nemají. Nebudeme do toho zeště. To je jak někde v Rusku, tyjo. Že tady ta 1203, nebo kolik, co to je? Chtěl bych spát. Dneska jsme potkali super hustýho trampa. Který nám doporučil tohle místo. Já to doporučil. Doufám, že nás v noci nebude přijevoš. Takže doufáme, že nás v noci tady přijde to navštívit a okrást. Ty vole, jestli řekne těm klukům bojová mise, vole, přijde okrást. Kde jim ukradne aspoň 10 tisíc? Byla by prdel. Tak jinak je to tady fajn, sice a bohně asi neděláme, protože tam je vedle cesta. Dokonce dvě cesty. Dokonce dvě, takže... A potok? Hmm. Ohniští zůstane. Potok, no, z potok, aby nás někdo mohl vidět. Chtěl ty ryby, jsou docela práskači. A to je hlavně ty flekatý mlasy, že jo? A to je radci zpátečníci. Bratři zpátečníci. Radci. Kráčku. Jsi pak jmenoval Ráček zpátečník. Ty tam ne, jo. Ne. Zápotečník, jo. Ráček zápotečník. Zápotečník. Zpátečník. Není nažrát. Prostě blbý, že ten autobus jede prostě každou hodinu a jenom v 10 ne. Tak v 11. A to nepomůže. Ale budu muset hodinu čekat v prosečinu. A tam je ta hospoda, tam mají ten dobrý hermelín.